V pátek 13. března se v Litomyšli uskutečnilo setkání k tématu napojení města na budoucí rychlostní komunikaci R35. Na setkání přijel náměstek hejtmana Pardubického kraje, zodpovědný za dopravu a dopravní obslužnost Jaromír Dušek. A mimo vedení města Litomyšl se zúčastnili také zástupci měst Česká Třebová a Ústí nad Orlicí a také obcí Sloupnice a Němčice. Jednalo se o možném zrušení návrhu mimoúrovňové křižovatky s označením Litomyšl Sever. V Litomyšli jsou totiž přesvědčeni, že pro napojení na R35 jim budou stačit nájezdy v oblasti obce Řídké a z druhé strany u obce Janov. Teď jsem se právě tady s panem vedoucím díval na to, kde nám vlastně začínají mimoúrovňové křižovatky na R35 na území našeho kraje a zjistím, že jsme na Opatovicích na kilometru asi 4 a poslední, která je na území našeho kraje, v kilometru 90. Vychází nám 15 mimoúrovňových křižovatek, což je tak velký nesmysl, až by se nad tím měl někdo pozastavit. Jenom mimoúrovňové křižovatky nám zbaštějí minimálně 1,5 miliardy, které bychom mohli použít na silnice 2. a 3. třídy v dezolátním stavu. Přivaděče na těch 15 křižovatek budou stát další stovky milionů, neříkejme, že ne. A zase to bude na úkor všeho ostatního, jenom proto, že tady máme křižovatek, který nakonec, a teď se k tomu dneska vlastně dostáváme, nejsou až tak potřeba. Těch usnesení kolem 35 a vedení před Kornicem a za Kornicem máme celou řadu a to poslední usnesení zastupitelstvo vlastně přijalo, kdy se zabývalo přivaděčem mimoúrovňovou křižovatkou u Kornic a tam jsme řekli, že vlastně ten přivaděč kolem Kornic na Lány nechceme a proto jsme se obrátili na jednak ŘSD a jednak na krajský úřad odbor územního plánování a dneska vlastně to jednání bylo o tom, aby jsme si řekli, jaké další kroky vlastně máme udělat pro to, aby ten přivaděč tam nebyl. No, ono je to poměrně složitá záležitost, protože jak jistě víte, už došlo opakovaným průtahům přípravy realizace R35 nejdříve kvůli severní nebo jižní variantě. Posléze to zdrželi výkupy pozemku, které byly v podstatě nerealizovatelné za předchozích podmínek. No a samozřejmě teďka je otázkou, zda znovu otvírat celý ten, nebo celou tu pandořinu skřínku se všemi problémy, protože by část té křižovatky nebyla realizována. Já se domnívám, že budeme muset jednat s ředitelstvím silnic a dálnic, zda by křižovatka ve stejné poloze neměla být realizována jenom s tou částí odbočený směrem na sever, tak jak slibuje memorandum ministerstva dopravy, že bude podporovat a také financovat napojení měst, které leží severně od R35, to znamená Ústí nad Orlicí a České Třebové. Podle zástupců Litomyšle by mimoúrovňová křižovatka Litomyšl Sever mohla výrazným způsobem zvýšit průjezdy kamionů městem. A to i v souvislosti s dopravním novým terminálem pro nákladní automobily u České Třebové, který se má ještě rozšiřovat. Provozovatele kamionové dopravy argumentují s navýšením počtu jaksi pracovních míst v regionu, ale jaksi neřeší to, že na jedné straně oni získají tržby, oni získají, řekněme, své zisky, zaměstnanci získají práci, ale ten, kdo má s tím skutečné náklady, je nakonec vlastní komunikace, v našem případě kraj. Takže já tvrdím, že by mělo dojít ke spoplatnění silnic 2. a 3. třídy na stejné úrovni, jako jsou dálnice, po případě jedničky, a že by se měli podílet na tom, že vlastně jsou příčinou největších destrukcí na silnicích silnic 2. a 3. třídy. Vedle toho samozřejmě rozšíření terminálu v České Třebové, které je plánováno, přinese nepochybně daleko větší zatížení pro obce, které leží mezi R35 a mezi Českou Třebovou. Jaromír Dušek na jednání také připomněl, že řidiči kamionů si hledají podle satelitní navigace zásadně nejkratší cestu. Už nyní se obětí zkratek stávají komunikace nižších tříd a obce jako Němčice a jejich občané. Na zvýšený provoz těžké dopravy v těsné blízkosti centra a zámeckého areálu si už v minulém roce hodně stěžovali i v Litomyšli. Já jsem přesvědčen, že právě Němčicům může přinést významně odlehčení řešení
té severní části křižovatky Litomyšl-Sever, protože její součástí je přivaděč, k jehož financování a řešení se zavázalo ministerstvo dopravy v memorandu. Pardubický kraj požádal Státní fond dopravní infrastruktury o financování přípravy těchto přivaděčů na R35 a my chceme v předstihu mít nachystané stavby tak, aby souběžně s výstavbou R35 byla zároveň řešen přivaděč, který konkrétně i ten, který by měl odlehčit Němčicím, protože v případě, že bychom měli zpoždění, tak bude násobně více zatížena obec Němčice, když nebudeme mít hotový přivaděč a když nebude existovat křižovatka. Co se týká R35 obecně, momentálně dochází k výkupům pozemků na těch rozpracovaných úsecích, kde již územní řízení pokročilo. Na úsecích, kde se projektování zdrželo, jako třeba v Litomyšli kvůli sporům o takzvanou jižní či severní variantu trasy, probíhají poslední práce před zahájením územního řízení. Tím, že se ze zákona nebo se zákonem zdrželi výkupy, to se teďka poslední dobou zlepšilo. Pan ředitel informoval, že už je zhruba 600 vlastníků vykoupeno, poměrně rychlým tempem to pokračuje a jsme přesvědčeni, že by zhruba nejpozději do 2 let mělo být zahájeny ty úseky, které budou připraveny po té administrativní i stavební stránce. Patrně tedy by byl souhlas s tím, aby tam bylo odbočení pouze směrem na sever nebo sjezd směrem na sever a nebyla dostavěna ta část, která je asi předmětem těch výhrad a komplikací teda směrem na Litomyšl. Jakože bychom měli hmatatelný výsledek z tohoto jednání, to nemáme, ale zaznělo tady, že si dokáže představit odbor územního plánování, že se budeme bavit v rámci vlastně změn územního plánu Pardubického kraje o vypuštění toho přivaděče a to já si myslím, že je pozitivní zpráva.